utkání se mi hodnotí dobře z pozice toho, že jsme splnili úlohu menšího favorita na hřišti soupeře a získali jsme 3 body, za to jsme rádi a to je asi tak všechno. Měli jsme výborný vstup do utkání, rychlý 2 branky určili ráz toho utkání a bohužel po 20 minutách, kdy jsme předváděli dobrou hru, jsme přestali hrát, dostali jsme kontaktní gól do poločasu a pak do konce utkání jsme v zásadě byli rádi za to, že jsme získali 3 body. Protože soupeř se samozřejmě snažil vyrovnat, my jsme se možná podvědomě zatáhli a ani jsme si nevytvořili moc šancí až v konci. Já si myslím, že tam možná byla taková sporná situace, ohledně toho, možná měla být kopaná penalta proti soupeři, ale rozhodčí to asi viděl jinak, takže bez komentáře, jsme rádi za 3 body. No tak zápas se mi hodnotí těžko, protože jsme prohráli po druhý za sebou, bohužel jsme zopakovali ty chyby z toho předcházejícího utkání z minulého týdne, nedali jsme si, utek nám začátek, to jsme vyloženě prospali, ve 3. minutě prohráváme 2-0, to se potom těžko otáčí, ale zase si myslím, že v tom prvním poločase jsme to kapánek, dostali jsme se do hry, byli jsme více k vyrovnaným soupeřem, přední kopanině, podařilo se nám dát kontaktní gól, takže to byla otázka času, jestli najdeme v sobě nějaký morální síly, aby jsme s tím výsledkem něco udělali. V druhém poločase jsme kopaninu do ničeho nepustili, je to kvalitní soupeř s dobrou defenzívou, takže kluci, soupeř si ten náskok ubránil v podstatě a my jsme nebyli schopni si vytvořit prostě nějakou příležitost, aby jsme dotáhli to utkání k zisku alespoň toho jediného bodu. A myslím si, že ve druhém poločase jsme tam udělali pár změn, aby se nám tohleto už nestávalo a obrana pracovala výborně a byť jsme možná vepředu nebyli ve druhém poločase tak nebezpeční, jak bychom si představovali, tak už jsme to k těm 3 bodům dotáhli. Já jsem hrál po dlouhé době, ale zbytek týmu se furt obměňuje, furt máme nějak hodně zraněných, je to velká škoda. Jinak bychom, myslím, hráli od 3. místa důstojnějc, poslední 2 zápasy nám nevydařilo s týmama, který jsou okolo nás, ale doufám, že příští kolo už to napravíme, porazíme a zase se dostaneme na vítěznou vlnu. K vypadnutí z poháru nás samozřejmě trošku mrzí, protože jsme chtěli udělat dublík, ale soupeř brání se ukázal jako velmi zdatný soupeř a ty penalty, to je vždycky loterie. A kluci bráníka na nás byli velmi dobře připravení a my jsme to utkání dotáhli do toho, že je to skončilo remízou a bohužel ty penalty se nám nevydařily a soupeři se mohl jenom pogratulovat. Postupu, ta postup samozřejmě ještě není jistý, samozřejmě potřebujeme ještě získat minimálně 4 body k jistotě postupu a máme před sebou 4 kola, takže nemůžu říkat to, že už je to hotový, to je vždycky, až, jak to říkají všichni trenéři, hotový je to, až když ta matematika je jasná, ale jako věříme si, že už to dokáže, já myslím, že kluci jsou šikovní a zkušený tým a nějakým způsobem věřím tomu, že to zvládneme. Takže myslím si, že za ten začátek kluky určitě pokárám, aby se tohle to neopakovalo a jinak soupeři gratuluju k vítězství a asi to vypadá, že se stanou vítězi přebodu. Ohledně Tomáše Poláčka a Tomáše Pešíra, tak samozřejmě pro tým jsou to klíčoví hráči, kteří určujou ráz spousty utkání a svýma zkušenostmi a přístupem jsou pro kluky určitě vzorem. A jsme za to rádi, že u nás působí. Jestli u nás budou další sezonu, můžu říct, nemůžu, já doufám, že ano. Mirek Mašli neustále regeneruje, takže to jeho zranění bylo vážnější, než jsme původně předpokládali. Tak Míra nehraje už docela dlouhou dobu. Samozřejmě to pro nás velký oslabení, protože stačilo ho najít většinou ve Vápně a byli jste si jistý, že to je na 50% gól. Tak doufáme, že se Míra brzo uzdraví, už to vypadá docela dobře, tak doufám, že aspoň na poslední 3 kola
To bude. Samozřejmě o ty góly se musí místo Míry teďka postarat někdo jiný. Jo, takže kromě Mašly zraněných dalších pár lidí a to samozřejmě naruší nějakým způsobem tu koncepci hry. Jo, každý týden se to mění. Oproti minulému týdnu zase tři hráči mi řekli, že nemůžou se účastnit utkání, že mají nějaké zdravotní potíže, takže se jenom čekáme na to, až tohle to skončí, aby jsme ten závěr dohráli důstojně a hlavně, aby jsme splnili ten náš vnitřní cíl, kde bychom chtěli do toho třetího místa skončit. Soupeři i nám hodně štěstí do zbytku soutěže. Už je to docela dlouhý, ale těšíme se, když těch 69 dosáhneme a bude ta náročná sezóna snad úspěšně za námi. Thank you.